Toto bude krátká ukázka z nastavení a používání programu Raver, který je určen pro Wolf verze 3.3.5, kterou hrajeme na TwinStaru. Jedná se o program, který vám umožní a pomůže optimalizovat equip vašeho charakteru, gemy, případně rozložení talentových stromů, rotace a podobně. Začneme tím, že z staženého balíku si nainstalujete standardním postupem add-on RPGO Character Profiler, to znamená nakopírujete do složky, kde máte nainstalovaný World of Warcraft, do složky Interface Add-ons, stejně jako ostatní addony. Potom po přihlášení do hry se vám ve složce Add-ons objeví nový add-on, zkontrolujte si, že ho máte zapnutý, který se jmenuje RPGO Character Profiler, jak můžete vidět tady. Po vstupu do hry potom doporučuji zkontrolovat, že addon je opravdu funkční. To si ukážeme za malou chvíli. Addon se ovládá jednoduchým příkazem v chatu, kdy napíšete /CP Character Profiler. Vypíše se vám jednoduché menu, co je možné s ním dělat a jaké zkratky používat. Doporučuji provést jeho zapnutí, když by měl být zapnut standardně, nicméně v případě, že máte hodně addonů, jako třeba já, může dojít k tomu, že s některými addony si nerozumí a může vyhazovat chyby. Proto doporučuji zadat zkratku /CP on jako zapnuto, kdy addon se tímto zapne. Dále doporučuji navštívit banku, otevřít banku, tím zároveň otevřete i obsah svých báglů. Doporučuji otevřít profese, obzvláště výrobní, to znamená, u mě přichází v úvahu v podstatě tailoring. Může se stát, že vyskočí tato chyba, nicméně chybu zrušíte, nic se neděje. Tímto v podstatě ještě doporučuji možná otevřít i talenty a stránku s charakterem. Dále potom zadáme do chatu /CP export, což provede v podstatě export postavy do jednoho ze souborů, jehož umístění si potom ukážeme. Následně je nutné WoW ukončit, doporučuji lockout a následně potom úplně WoW ukončit. Dále potom budeme pokračovat spuštěním přímo programu Raver. Program se nijak neinstaluje, stačí ho pouze rozbalit pomocí WinRARu do složky, do umístění, které si sami určíte. Zde se program spouští standardně pomocí Raver exe. Já osobně ho spouštím v prostředí virtuálních Windows XP z toho důvodu, že pod Windows 7 je také sice bez problému použitelný, nicméně jsou tam trošičku rozhozená okna, takže čitelnost není úplně perfektní, ale používat se bez problémů dá. Nicméně pro účely této prezentace jsem ho spustil raději pod Windows XP. Po spuštění vás upozorní na novou verzi, tu používat nebudeme, protože jedná se o webovou verzi, navíc se jedná o verzi
pro stávající verzi WoW, která běží na světových serverech, tudíž pro nás nepoužitelná, vzhledem k tomu, že nám nabízí spoustu předmětů, k kterým my se vůbec nedostaneme a změnili si i pravidla gemování a tak dále. Tudíž tady tohleto odmítneme. Zde můžeme tohleto okno zavřít, budeme všechno dělat přímo z prostředí Raveru. Tady se nám otevřelo základní okno Raveru, vzhledem k tomu, že nemáme žádnou postavu naimportovanou, mohli bychom postavu vytvořit ručně, to znamená zadat její jméno, rasu, klasu a tak dále, vytvořit její talentový strom ručně. To je spíš pro takové pokusy, pokud bychom chtěli si nějakou postavu opravdu tvořit. Mnohem jednodušší je postavu naimportovat ze souboru, který jsme si v předchozím kroku vyexportovali přímo ze hry. Zvolíme tedy File a zde vybereme Load from Character Profiler. Pokud bychom hráli na oficiálním serveru, kde by byla postava v Armory, mohli bychom ji naimportovat přímo z Armory Blizzardu, což pro nás ovšem také nepřichází v úvahu. Takže vybereme volbu Load from Character Profiler. Tady si musíme vybrat umístění, opět kde máte nainstalováno WoW. A zde půjdeme do složky WTF, Account, vyberete si účet, pod kterým postavu provozujete, vyberete si tady Saved Variables a tady potom najdete soubor charakterprofiler.lua. Můžeme se podívat, je možné si zkontrolovat, že byl opravdu vytvořen poté, co jste hru opustili. Ideálně, že v něm je něco uloženo, takže vyberete si tady tento soubor, dáte otevřít. Vzhledem k tomu, že já jsem hrál ještě na jiných serverech, tak tady v tom mám uloženo i nějaké další postavy, takže vyberete si opravdu ten správný realm, vyberete si, pokud máte více charakterů, vyberete správný charakter, dáte OK, postava se začne importovat. Vzhledem k tomu, že některé předměty nemusí být přímo v Raveru obsaženy, chvíli trvá, než si je zkontroluje. Tuším, že probíhá kontrola online přímo z WoWward. Toto může trvat i několik minut podle toho, kolik máte u sebe v bance či v báglech předmětů, které Raver nezná. V okamžiku, kdy export doběhne, stačí pouze zavřít tady tohleto okno a zde už vidíme moji postavu, předměty, které na sobě má, jejich enchanty, které jsou zde použity, v případě, že se jedná o nějaké neznámé věci, jako je třeba tričko a tak dále, nemusí mít odpovídající ikonu. Zde bych chtěl upozornit na jednu důležitou věc, že v případě, kdy se vám ten export může zaseknout, program přestane odpovídat, je důležité si zkontrolovat, dělá mi tento problém například tabard, který na sobě mám oblečen, proto doporučuji tento tabard před exportem odložit do banky. Je to věc, která nijak neovlivňuje staty postavy, takže v podstatě i na sobě při tom exportu není potřeba mít oblečenou. Následně je vhodné provést některá základní nastavení, což jde provést tady v nastavení Options. Je dobré třeba si nastavit zobrazování gemů, případně nastavování buff sources. Tady tohleto už můžeme takto nechat. Nastavení optimalizace, poměrně složité, nikdy jsem se tím nějak do hloubky nezabýval, podle toho, jaké se používají algoritmy pro výpočet
procentuálního zlepšení, třeba například vašeho DPS, případně obrany u tanků a tak dále, defendu. Většinou ponechávám standardně. Tím, že jsme si změnili to nastavení, už se nám po najetí na jednotlivé části ekvipu zobrazují pěkně i gemy, takže přesně vidíme, co máme nagemováno. Tak, dále si můžeme nastavit profese tady, což je dost podstatné, protože v okamžiku, kdy například máte tailoring nebo máte jewel crafting, umožní vám to použití věcí specifických pro tu profesi, třeba u tailoringu embroidered enchanty, u tailoringu přidávání dalších slotů do prstenů a podobně. Druhá profese, vzhledem k tomu, že má mining, která opět nepřináší žádná vylepšení, tak ji ani není nutné nastavovat. Dále se můžeme podívat na talenty, vzhledem k tomu, že já používám trošičku jiné rozložení talentů, než je standardní Arcane 57311, tak mi to vypsalo jako custom, jako vlastní talenty. Je zde možné samozřejmě si talenty různě přehazovat, případně použít některý z předdefinovaných talentových stromů, který většinou u daného charakteru pokrývá nejobvyklejší nastavení. Dále je vhodné, pokud to automaticky nenačte, což se někdy stane, mělo by to načíst, pokud před importem charakterů kliknete i na položku glyfy, nicméně je možné si nastavit ty, které máte, takže já vím, že mám Glyph of Arcane Missions, Arcane Barrage a Arcane Blast. Vím, že mám tyto 3 glyfy. Můžete si všimnout, že už tady dole se mi mění hodnota DPS v závislosti na tom, jestli ty glyfy mám zadány nebo nemám. Stejně tak se mi mění i tady vpravo zase hodnota DPS, kterou mi dané potom předměty přináší, ale o tom později. Teď si můžeme projít jednotlivé položky menu. Pod file máme vytvoření nového charakteru, otevření již uloženého, jak jsme si říkali, nahrání z Armory nepoužíváme, nahrání z addonu Character Profile používáme. Open Saved Upgrade List, vysvětlíme si později. Save uložení vašeho současného charakteru. Doporučuji před děláním jakýchkoliv úprav si charakter uložit. Pod nějakým názvem. A abychom se mohli případně po nějakých změnách zpět vrátit. Další záložkou jsou Tools, kde je možnost Edit Items. Tato volba se hodí v případě, kdy se nekorektně načtou vlastnosti některého předmětu, což se může stát. Databáze je poměrně obsáhlá a obsahuje i nějaké chyby, kdy může dojít k tomu, tady je možnost teda editovat veškeré položky databáze. Zajímavější je spíš editace jednotlivých předmětů. Upozorňuji, že většina těch operací trvá poměrně dlouhou dobu i na poměrně výkonných počítačích z toho důvodu, že databáze opravdu obsahuje tisíce položek z World of Warcraft. Takže v případě, že vám zůstanou takto viset okna, není to tím, že by se program zasekl, nebo by to byla nějaká chyba, ale opravdu na pozadí pracuje a zpracovává. I když jsme neprovedli žádnou změnu, přesto si tu databázi znovu kontroluje. Takže je potřeba chvíli vydržet. Editaci itemů spíše můžete použít u jednotlivých předmětů, kdy vám třeba začne při optimalizaci nabízet nějaký modrý předmět item levelu 150, který máte třeba v bance nebo báglu. Když se na něj potom podrobněji podíváte, respektive na každý z těch itemů lze kliknout pravým myšítkem, kdy se vám otevře kontextové menu. Zde máme také položku Edit, otevře se přímo ten daný item a může se stát, že například u něj
jako mně se stalo u nějakého backu, byl prostě úplně nesmyslný nastavený spell power asi 1000. Tím pádem mi to neustále doporučovalo tento modrý item, takže tady by se to dalo zeditovat, nastavit mu korektně to, co vidíte ve WoWku v reálu. Poté už by vám to nenabízelo jako super předmět. Opět chvíli trvá uložení. Teď se můžeme vrátit k dalším položkám menu. Další zajímavou položkou je Edit Gaming Templates. Vztahuje se vlastně k možným gemům, které jsou potom při optimalizaci použity na vyplnění volných slotů ve vašem equipu. Tady bych doporučil možná použít klasicky přednastavený epic, protože jsou dostupné epic gemy. V případě, že máte jewel crafting, je možné doplnit i o jewel crafterské gemy. Případně se dají použít i třeba jenom klasické rare gemy, když se nebudou používat vlastně epic gemy. Takže v podstatě bych zaškrtl jenom tady tuhletu možnost, pak je to schopné mi nabízet i ty gemy, řekněme, horší kvality. V případě, že bych odškrtl epické gemy, tak mi to v podstatě nagemuje pouze z těch levnějších modrých gemů. Případně si můžete vytvořit svůj vlastní template na gemy. Dále v menu můžeme nastavit, změnit typ zobrazovaných předmětů. Například pro mága mi to pochopitelně nebude nabízet, já nevím, pole army a tak dále. Nicméně pokud bych třeba u paladina chtěl, protože mám vytrénovanou sekeru, aby mi to nabízelo pouze axe, že jsem schopen si zatrhnout axe, odtrhnout třeba mace, palici. Další je Edit Item Filters. Tohle je hodně důležitá volba, která na poprvé zabere poměrně chvíli času, ale je potřeba ji nastavit, kdy standardně jsou nabízeny i věci například z ICC a podobně. Nicméně tady bychom si museli vytvářet nový filtr, čili my tady tohleto nastavení provedeme jinde, nebudeme ho provádět tady, ale to nastavení provedeme zde pod záložkou Filters. Já už jsem tady nějaké částečné úpravy udělal. Tady například můžeme vidět, že se nám budou zobrazovat předměty, které jsou v heroických dungeonech. Víme, že například na Twin Staru nefunguje God Pinnacle, tak ho můžeme odtrhnout. Opět poté, co jednotlivou položku zvolíme nebo nezvolíme, trvá to nějaký čas, než se předměty v databázi označí jako nepoužívat, proto je potřeba vydržet. Pro nastavení těch filtrů nejspíše doporučím ukončit editování dané postavy. To znamená dát jakoby vytvoření úplně nové postavy, čisté, a poté se nepřepočítává kompletně vlastně databáze všech itemů a tak dále, proto jdou ty filtry nastavit podstatně rychleji. Není tam taková prodleva, to znamená, víme, že například na Twin Staru nefunguje God Pinnacle, nefunguje tam Pit of Staron, nefunguje tam Halls of Reflection, tuším. Dále můžeme nastavit, že chceme, aby se nám objevovaly věci z Naxu, LVčka, Ulduaru, OSK. Nechceme, aby se nám objevovaly věci z ICCčka, protože ty momentálně nejsou dosažitelné. Věci z Voa, Onyx je ano, Ruby Sanctum nefunguje.
Dále si můžeme vybrat, za jaké emblémy chceme, aby se nám zobrazovaly věci, čili tady končíme vlastně u Emblem of Triumph, Emblem of Frost ICC taky není možno nakupovat. Tady potom Armor tokeny končíme tier 9, takže nechceme opět věci z ICC. Crafted věci můžou být. Drop, pokud chcete PvPčkové itemy, za conquesty a tak dále, můžete si je nechat zobrazovat. Seasonal věci většinou odškrtávám, jsou to většinou nějaké rare dropy, které padají v příležitosti nějakých akcí na serverech oficiálních, i takových, kterých probíhají na Twinstaru, nicméně to by člověk musel čekat třeba půl roku na danou akci. Potom jsou to věci z klasiku, z BCčka a tak dále. Čili takto nějak by mohlo vypadat, řekněme, to základní nastavení. Samozřejmě, pokud to ještě chcete přizpůsobit, není problém si vybrat jenom věci z útvaru 10, protože vím, že třeba 25 chodit nebudu a tak dál. Lze to bez problému přizpůsobit. V okamžiku, kdy jsou tady ty filtry nastaveny, znovu upozorňuji, doporučuji dělat, když nemám načtenou postavu, protože jinak dochází neustále k přepočtům a trvá to všechno podstatně déle. Si naimportujeme postavu, jako jsme dělali v tom prvním kroku. Pokud bychom otevřeli již uloženou postavu, tak pokud jsme si změnili to nastavení těch filtrů, bohužel v té uložené postavě by bylo to špatné nastavení těch filtrů. Takže postavu načteme pomocí Load from Character Profiler z toho souboru. Následně můžeme tedy uložit, budou uloženy i ta nastavení filtrů, tak jako jsme si před chvílí je provedli. Následně už se dostáváme k nejzajímavější části a tou je optimalizace. Optimize. Zde, pokud na tohle ťukneme, se objeví nové okno Raver Optimizer, kde si můžeme vybrat, co chceme optimalizovat. Pro klas Mága je to standardně DPS, Damage per Second, neboli poškození za vteřinu. Dále si můžeme nastavit nějaká další nastavení, která chceme. Můžeme si zde přidat například, že chceme hit rating, který víme, že u Mága je třeba nějakých 210, čili tady si vyberu menší rovno 210. Protože vím, že chodím do raidů, kde mi další členové raidu buffama přidávají nějakých 6% hit ratingu, nemusím mít 285, tak jak je normálně udáváno, ale třeba na Arkan Mága mi stačí 210, čili si tady můžu tuto možnost zvolit, případně si můžu přidávat další možnosti. Budu chtít mít, já nevím, potom do ICC nějakou Frost Resistance, můžu si zvolit Frost Resistance a tak dále. Samozřejmě u jiných klasů, jako jsou tanky a tak dále, si můžeme nastavit, že chceme dosáhnout nějaké třeba movement speed nebo prostě další možnosti. Jednoduše můžeme přidávat, jednoduše můžeme odebírat tady tyhle podmínky. Dále, co tady je v tom nastavení za možnosti, tady nastavujeme, do jaké hloubky má ta optimalizace probíhat, nechávám standardně nastaveno takto, i v případě, že dáme maximum, probíhá tam nějaké složitější přepočítávání, ale myslím si, že pro naše potřeby není nutné. Co je tady důležité, je možnost nastavit override regem, to znamená přepsat současné gemování, to znamená, že vám to kompletně může přegemovat dané věci. V případě, že byste měli prázdné sloty, tak vám to samozřejmě gemy doplní, nicméně tímto programu umožníte, aby vám nahradil již gemy, které máte v equipu, tak aby vám doporučil jiné. Případně override re-enchant, to znamená přepsat enchanty, které v současnosti na tom equipu máte. V případě, že byste si s tím chtěli ještě hrát trošičku hloub, můžete si vybrat i nějaké jídlo, které budete mít, flašky a tak dále a tak dále.
V okamžiku, kdy tady zmáčknete tlačítko Optimize, proběhne optimalizace. Objeví se vám teď nějaké varování, že nemám vybrány enchanty pro jednotlivé části equipu. Buď to můžu pokračovat v optimalizaci, a nebo se vrátit k té možnosti nastavení. Ještě se tedy vrátíme k možnosti výběrů jednotlivých věcí, které můžou v té optimalizaci být zahrnuty. Tady nahoře máme slot, to znamená, tadyhle máme uveden gear, což je vlastně ten equip. Hlavu, náhrdelník, ramena, pláštěnka, tělo a tak dále. Tadyhle si můžeme vybírat jednotlivé věci, to znamená, když si vyberu třeba tělo, tak mi to zobrazí, že mám na sobě Merlin roubu, takhle nagemovanou, a pak mi to doporučuje ještě další věci, nebo tady už jsou další věci, které mi potom tady tohoto číslo udává, kolik se podílí na tom celkovém DPS-ku. A tadyhle můžu vidět, že se mi podílí nějakými 400 body. A tadyhle už pak dál vidím, které další lepší věci bych mohl získat. Tady vidím, že třeba tahleta je za Vanquisher Mark of Satisfaction, což je možnost nakoupit, jestli se nemýlím, za triumfy. Dále mi to tady taky doporučuje Merlinku s trošku jiným gemováním, případně nějakou vestu, která padá v Heroic Tocku na 25 a tak podobně. Já pokud bych měl nějaké jiné tělo ještě, řekněme, že bych měl tady tuhle za Emblemy of Triumph, taky můžu vybrat, že ji mám k dispozici a ona bude zahrnuta do té optimalizace. Například u prstenů znovu je barevně označen ten, který mám, a případně ještě jsou i vybrány ty, které mám k dispozici. Jelikož jsem měl v Baglu ještě, a tuším bance, nějaký One Ring, tak ten mi to nabídne k dispozici, a tady ten Unhiled Ring mi to taky nabídne, že je k dispozici. Nicméně vidím, že pochopitelně je pro mě asi nejvýhodnější ten, který na sobě momentálně mám. Takto se dají vlastně projít jednotlivé ty části toho equipu. Kdy opravdu tady vidíme, co mám na sobě za pláštěnku, že tady jsou některé mnohem lepší. Tato je třeba z PvPčka za 25 000 honor pointů a tak dále a tak dále. V případě, že bych věděl, že jsem schopen si ji koupit, nebo v případě, že bych věděl, že můžu mít tady tuhletu z toho Ulduaru, jsem schopen si takto označit a ona se mi pak zahrne do té optimalizace. Co je ale toho podstatnější, je potom výběr enchantů. Tady to probíhá úplně stejně, kdy třeba já mám na sobě momentálně Arcanum of Burning Mysteries, to znamená tady tím takovým zeleným diamantíkem si ještě můžu zatrhnout, že Arcanum of Power, případně tady tohleto. Další enchanty na shouldery mám tady tohle, můžu si ale vybrat i ty další, a tyhle ty enchanty to potom bude brát do úvahy v té optimalizaci a je schopen mi doporučit opravdu tu nejlepší optimalizaci, která je pro mě vhodná. Tady jste si mohli teď všimnout, že třeba u Becku, protože jsem neměl nastavený tailoring, mi to nenabízel ten Live Weave Embroidery. Díky tomu, že jsem si tam nastavil ten tailoring, tak ji můžu použít, protože tady tohle jde použít jenom pokud máte tailoring. A tak dále, prostě je potřeba si s tím chvilinku pohrát, projít si to, ty enchanty si ponastalovat. Znovu na čestce mám pouze Superstat, je samozřejmě vhodné asi přeenchantovat na Power of Stats.
Takže ji můžu vybrat a on mi to pak doporučí a já uvidím, o kolik se mi zlepší. Tady mám znovu ten levnější enchant, můžu vybrat i ten dražší, čili tady tím diamantem určuju, že bude použít v té optimalizaci. Tak, v okamžiku, kdy si tady tyhle všechny věci ponastavuji, zabere to chvilku času, ale výsledek je pak opravdu poměrně optimalizovaný equip. Můžu použít tady tu optimalizaci, zapnu si, že mě může překlemovat, můžu si zapnout ten reenchant, zmáčknu Optimize. Ještě mi tvrdí, že jsem nevybral enchanty a tak dále, nicméně teď pro tu ukázku to není nutné. Tak, teď bude následně probíhat chvíli nějaký výpočet. Tak, po provedení toho výpočtu tady můžeme vidět, že skóre před optimalizací bylo nějakých 3926 dps, poté 3970, čili mám ten gear poměrně optimalizovaný. Co mi doporučil, tak tady vyměním 23 spell power ještě za hit. Je to z toho důvodu, že já jsem tam nezahrnul to omezení pro ten hit, který mám momentálně dostatečný. Tadyhle mi opět doporučil se spell poweru přejít na hit. Je potřeba se nad tím i zamyslet, nebrat to úplně slepě. Můžu si nechat nahrát ten Optimized Gear Setup, abych v podstatě si to potom ve hře mohl zrealizovat. Já si ponechám to současné nastavení. Další možností je tady tzv. Build Upgrade List. V okamžiku, kdy tohleto zmáčknu, tak mě upozorní, že v okamžiku, kdy mám tady tohleto všechno nastaveno, to znamená, že to bude počítat i s možností přegemování, s možností přepsání enchantů a bude to počítat tady obrovské množství možností, že to může zabrat dlouho času. Můžete si to nechat takto, případně si nepočítat prostě všechny sestavy gemů, víceméně si říct, že to máte tak zhruba upraveno a tady tohletu takhle stáhnout, můžeme si nechat postavit ten upgrade list. Tak, teď to bude chvilinku počítat, nějakou minutku, dvě. Poté, co proběhne vytvoření tady toho upgrade listu, tak zde můžete vidět v podstatě, které nové předměty vám přinesou jaké vylepšení v DPS. Například vidím, že když bych si pořídil tady tuhletu pláštěnku, která padá z Frey v 25 Ulduaru, přinese mi to vylepšení o nějakých 40 dps. Zřejmě nejpodstatnější by pro mě byla výměna zbraně, kdy v okamžiku, kdybych se dostal tady k téhle za arena pointy, zvedne se mi DPS skoro o více než 300 bodů. Případně tady k tomuto meči stocka z 25, znovu je to nějakých 230 bodů a tak dále. Čili tady vám to vytvoří nějaký ten případný upgrade list. Nicméně to též vidíte v podstatě i tady, když se podíváte na ten gear. Vyberu si například tu zbraň Mindhandu. Tak vidím, že mám na sobě Spectral Chris, pochopitelně nějaké další věci. Z Naxus 25 bych mohl mít třeba zbraň, která mi zvedne DPS o nějakých 20 bodů. Už další věci z desítky Ulduaru už by mi to zvedly o nějakých tam 500 bodů pomalu, nebo o 100 bodů, pardon, a tak dále. Takže pomocí tohoto si jste schopni najít pro vás vhodná vylepšení, říct, jaké dungy či raidy byste rádi chodili a tak dále. Potom, co je ještě zajímavé, je tady tato tabulka těch statů, ve které jsou v podstatě staty naimportované ze hry. Pro spoustu lidí můžou být zajímavé právě na dosažení těch takzvaných kapů, čili když se to jedná o hit rating, kdy já když si na něj najedu, ukazuje mi, že mám ve hře 234 hit rating, což je pro Arkána řekněme 97-92, znovu upozorňuji, počítá to s tím hit ratingem vyšším.
pro Fire specifikaci je to potom ještě, mi chybí 134 hit ratingu, ale vzhledem k tomu, že v tom raidu jsou další postavy, které mi přidají, tak to není nutné. Nicméně, co je tady dále zajímavé, tak je potom to spell info, kdy například u mága vám to ukazuje, jaké DPS máte na jaké rotaci. Takže on mi tady třeba opravdu vypíše, že při rotaci Arcane Barrage, kterou budu spamovat, a vždycky při 0 nebo při 4 nastakovaných Arcane Barrage, když mi procne Myšl Barrage, tak ji odpálím, tak mám v podstatě jednoznačně nejvyšší DPS. V okamžiku, kdybych to spamoval v podstatě tak, že bych odpáloval při každém procnutí Myšl Barrage, poklesne mi DPS o nějakých 60-70. Tohle to si musíte potom projít u každého charakteru, zvlášť je potřeba tomu trošku rozumět, podívat se na to. Tady třeba pak vidím rotace, pokud bych používal vlastně Frostfire a tak dále. Jelikož na to nemám teď nastavené talenty, je to pochopitelně podstatně nižší. V okamžiku, kdybych třeba předělal talenty na Fireball, situace se poměrně, no, ne přímo dramaticky, ale mění se nám, kdy vidíte, že mi pokleslo tady tohleto o značnou část, naopak Frost Firebolt a tak dále se mi rotace podstatně zvýšila, takže s tímhle tím se dá opravdu si hrát. Dále, co je tady zajímavé, tak lze nastavit různě buffy, které můžete udržet, čili si nastavit, jak na tom budete i v raidu. To znamená, že třeba já vím, že když v tom raidu dostanu právě buff na hit rating, tak si ho tady můžu vybrat, jestli se nemýlím, tak jsem ho tu někde viděl. Jo, v okamžiku, kdy tam je třeba sova, že jo, tak tam přidám tady tohleto a už v těch statistikách se mi na hit ratingu tady tenhle ten buff promítne a vidím, že mám dokonce u Arkána v tento okamžik 24 hitů přes cap už. Takže už mám přehitováno. Takže potom v té optimalizaci v okamžiku, kdy si tady tohleto nastavím, tak se mi to promítne a tím pádem mi to nebude nutit ty gemy na plus hit. Stejně tak si tady můžu ještě nastavit buffy různé a v options se potom dají nastavovat ještě další věci. Znovu sperry buffy, jakou budu mít například při zapnutém heru, mě to ukazuje, že budu mít to DPS 4200, bez hera už jenom 4064 a tak dále. Je potřeba si ty tabulky projít, trošku si s tím pohrát, ale to už jsou takové celkem hloubější věci. Takže to by asi bylo vše. V případě dotazů můžeme dotočit nějaké další videjko a vysvětlit případné další ještě jemnější nastavení. Ve zkratce opravdu doporučuji naimportovat charakter, nastavit u něj tyhle ty filtry, nebo ty nastavit před importem toho charakteru, nastavit si ty možnosti toho gemování, čili Edit Gaming Templates, no a potom si provést optimalizaci dle vašeho charakteru na DPS, na Survive, na Heal a tak dále a provést optimalizaci s tím, že si zapehnu Regen, Override, Reenchant, zoptimalizovat, předtím si ještě třeba vybrat i ty věci další a následně proběhne optimalizace. Teď už mě třeba tlačí trošičku víc do hastu, protože mi říká, že abych si zlepšil byť i o hloupých 30 DPS, tak bych si měl asi zvýšit haste rating. Takže děkuji za pozornost a to je prozatím vše.